Ahoj a vítejte u dalšího pokračování z Bermudy. Už tady máme osmý díl, já už budu muset asi vytvořit seznam videí, protože je tady tolik už dílů, to jsem ani nečekal. Díky za podporu u předchozí epizody. Posledně jsme teda dokončili ten Anvil, já už jsem si teda postavil rozhodně tady tu věc, teď teda přemýšlím, jakoby, jaký má využití. Já tady můžu vytvářet tyhle ty materiály. Vlastně fabrik se to jmenuje, z toho vytvořím fabrik, následně pak tady určitě se mi hodí na ten belou, což je to rozmíchávadlo a zvýší mi to teplotu v tom šmelcru. Čili bych měl potom asi vyrábět jiný věci, nevím, ještě nevím. Asi se dneska podíváme, dneska to bude možná takový zmatečný trošku, protože spousta, jinak tu podlahu jsem se snažil víceméně dodělat a ty stěny, což se mi taky povedlo, to mám už tady připravený, jo. Ještě udělám stěnu udělám a udělám jednu ještě třeba bokenicu, dám si to k sobě. A jdem se na to podívat, vemu si kladivo a jdem na to, tady nevím, no jestli tady teda nechám tu cestu, ale určitě, ale nechci se skrčit, určitě tady, tak, kam to dáme, sem, protože jestli něco, tak tady bude ta chodba, že? Pak, máme tady nahoře tohle, to si sem chci taky to prodat, ale ono to ne všude bude, a tady to bude držet třeba například. Podívej, tady máme tu kostru, to je dobré vědět, sem to třeba dávat určitě nebudeme a tady už to taky bude držet. Super. Tak, přesně takhle jsem si tak nějak představoval, čili střechu máme. Ještě by teda asi jedna možná se měla dát semhle, tohle asi vybourat. Když tohle se mi tady líbí takhle. A já bych to možná mohl takhle nechat, ne, nic proti ničemu, tady plácek je. V podstatě bychom to mohli rozšířit ještě až semhle. Jo, to necháme, tady bych si totiž chtěl postavit ty další věci, tak už jsem to něco viděl na ten vítr a tady už jsem krytej. Tady už jsme dobře. Ještě kouknu na tu mapu, protože ta mapa se mi fakt líbí. Škoda, že je tu málo těch ostrovů zatím. Jinak, s vodou jsem na tom úplně luxusně, ještě jsem našel nějaký suple, ale já bych chtěl určitě ten belou, ten bych ještě než vyrazíme, jedno železo mi chybí, abych si postavil tady ten processing station, což mě štve, no ale bohužel, ale to mě neodradí od toho, abych si, co potřebuji na tohle, rope, já potřebuji hodně provazů, ale to taky pro mě není jakoby nějak zásadní problém, ty jsou hned tady pode mnou, takže ty si nějaký v pohodě harvestneme. Jinak voda a takovýhle věci základní už mě absolutně netíží, takže to je bomba. S tím šnorchlem vydrží člověk pod vodou úplně exkluzivně, což je taky úplně bezvadný, takže já ještě když jsem tady pod vodou, tak si ještě standardně natěžíme. A budeme se muset dneska vydat znova, no, do neznámých vod. Je to tak, lidi zlatý, tady si dám takovou tu stovečku těch provazů, takový ten standardek. V pohodě. Co je tady? Co máme pak tady? Tak co se tohle? Nic. Tady není taky nic, tady bychom mohli maximálně udělat ukryt. Tohle chceš. Scrap metal je teď vzácná věc. Nějaký ty plasty zase trošku. Ale určitě chci ten belou. To by mě zajímalo, co ten belou potom bude moct dělat. Pojď nahoru. Hore. Super. Tady nemůžu, viď? OK. Tak, takže já sem dám, co sem dám? Scrap metal, tuto věc, tady musím dát ty provazy. Těch potřebů strašně moc totiž. Run. Jo, počkej, já už tam nějaký mám, to já určitě si vemu. 15 provazů by mi mělo stačit, ne? Na nějakou kolik? 7 fabrik? 7 fabrik, jo, co to teda umí? Tak, já chci belou. 5 scrap metalu mám, 7 fabrik budu mít. 7 fabrik budu mít a 4 plaňky. 4 plaňky, máme plaňky, dobrý, dojdeme ještě pro plaňky, to taky není problém, vyhlídeme nějaký truhly. Truhly, wow. Truhly vidím tamhle a tamhle vidím vodu. Tak to vezmeme tak nějak pokupě. Co mi dochází? Žízeň v pohodě, to nebudeme aktuálně nějak řešit. Jsou tu nějaký plaňky? Není tu nic, tak jdeme semhle. Pozbíráme, co se dá, standardně. Standardně pozbíráme, co se tady všechno poskytne a naskytne. Tak, řízo tam.
Co bude tady? Tady je dobrý, že už to z těch beden dává, no teď třeba zrovna ne. Ale že už většinou z těch beden, prosím tě, flašku si neber, i když voda, dobrý nápad, není zas tak špatný. Vodu bych si mohl načerpat, nevím kolik jí máme, 10 jsme říkali, jo, tak to na díl vystačí úplně v klidu. Tak, co mi to dalo? Skermetal mi to dal navíc, no to je super, půlka kyslíku ještě, takže... Wow. Nejsou útoční, nejsou, ale tuhle už mě napad zase jednou. Oni napadnou, když je člověk provokuje, tak jen tak mě kousnu. Já jsem plul, najednou jsem na šikmo plul a on za mnou a krev kolem a půlka života pryč. Takže oni napadnou, dokážou. Ještě se to určitě vychytá, ono to není, je to early access, takže ty věci prostě nejsou ještě vychytaný, s tím se musí ho počítat, to se nedá nic dělat, nicméně. Tak, tady dáme skrb metal, dáme tam ty plaňky. A já bych tím pádem už mohl tohle sto. To mě ale zajímá, to musím dát nějak do šmelce, napsali, ale Usedvič šmelce, větší teplota. Jasný, rozumím. A ono mi to teď co? Co mi to? Nic bez tak. Když já tam dám, co bych tam mohl dát zajímavýho? Ten korál maximálně, ale to si to pochybuju, že mi z toho něco udělá, ten sulfur. A tohle je materiál, takže já si tam můžu, co tam můžu maximálně hodit? No nic jinýho. To buď asi, že to bude dělat rychleji, spočítám. Protože tam asi není vyloženě nic. Možná scrap metal, že bych tam hodil. Scrap metal ještě zkusím hodit, ale to si myslím, že nebude pravý. Radši vyrazíme dneska, tady to asi můžu vyzkoušet kdykoliv. No, to je zbytečné, kdykoliv off screenu, takže to není problém. To není vůbec problém, já se ještě podívám, co tady všechno teda můžu a nemůžu. Aby jsme byli v obraze trošku, tady to tady vyhážu, to absolutně nepotřebujeme. Pryč s tím, ani tu kukuřici, já teda bych potřeboval taky mimo jiné i tu truhlu, protože nemám absolutně bordel v tom, mám bordel je tady, jsem rád, že mám aspoň tu střechu, že máme postavený to zázemí, protože to je super, ale měli bychom vyrazit a já si myslím, že s tím, co mám, což je 8 vody, 2 jídla, 6 ryb, bychom mohli aktuálně vyrazit, klidně si mu ještě, no, zbytečně moc, ale udělám to takhle, ale já si to vemu, teď. A tady to tam takhle vrátím a je to výborná práce. Já vyrazím, já se ještě podívám, jestli máme vyložíno tady. Budeme dneska muset asi hold přespat na moři, to se nedá nic dělat. Já si nastavím kompas. Já teda bych mohl zkusit jako, no ale ono mi to jako neklapne, že bych mohl zkusit semhle, ale... Spíš by to chtělo pořádně prozkoumat ještě ten ostrov tady. To znamená... Já bych si to dal prostě takhle víceméně na kraj, tak. A až dopluju prostě nikam semhle nahoru, tak musím vědět, tak vím, že furt tímhle s tím směrem by to mělo být. No, snad se nestratíme, když jo, tak jídla máme dost. A já potřebuji teda tady co postavit, tady chci udělat. Jo, tady potřebuji ten iron, to jediný mi chybí. A jo, 10 fabrik na tohle sto, počkej, to ještě bych taky rád udělal. Kolik tady je těch provazů? Už hodně málo, provazy si ještě vemu. Provazy si ještě vemu, no moc jich teda nemáme, ale tak ono to valí, ale pomalu, ale tak já jich tu pár mám, takže uděláme ještě ty fabriky, to udělám asi z maxima, čili 6. No kolik, že jsem říkal, že jich to chce, Iron máme, plaňky máme 10, no tak to stejně udělám, takže musíme provazy, ještě provazy, teda ona se říká, že ty provazy budou nezbytný, já se teda ještě vyležím, ono je celkem odpoledne, takže vyrazíme za Úsvitu ráno. Je zbytečný to teď hrát, protože bude brzo tma, já se omlouvám, ale spal jsem. To je ten kraken, co psal Kůl, je mi to jasný, ale já z tohohle mám taky vítr, já říkám, já ty podvodní hry prostě nerad hraju kvůli tomuhle z tomu neznámému číhajícímu nebezpečí. Je to takové pro mě životní trauma a tady ty zvuky mi opravdu nepřidávají. No, snad to bude dobré, snad to v těch updatech nějak nezpřísní. Protože zatím je tu ta fauna a flora víceméně přátelská. Ale co není může být, já ještě natěžím, já když už jsem v té vodě vždycky, a vzhledem tomu, že bude večer a teď budeme spát, tak já ještě natěžím, co se tady do mě vejde.
vystámhle ty, ten scrap metal a tady to. Potěžím to, protože s tím šnorchlem, jak říkám, je balzám se potápět. To absolutně nemá chybu. No ale Bermuda bude muset zase přidat nějaký updaty, protože už tady jako za chvíli už ten progres není jak takovej, pokud teda jsou tady jenom dva ostrovy, jakože asi jsou, co jsem zatím to malinko študoval, tak už tady není moc nějaký progres, který bychom udělali, takže si maximálně ještě uděláme ty věci, které udělat musíme samozřejmě, to jako se určitě uděláme, ale potom to je otázka. No, jako i překvapení, který nechci ještě úplně vyzradit, ale on to teď má vyjít na jaře úplně obrovský update. Takže určitě se k Bermudě 100% vrátíme ve velkém stylu. Protože Bermuda teď chytne v podstatě druhou mízu. A už mi asi dochází tempíčko. Se šnorklem a s těma ploutema? Úplně bez problému. Nic, já povalím směr spánek, aby jsme se pořádně vyspali. Najím se. Taky pro mě není žádný problém, vystelu se, uděláme kopici provazu, protože potřebujeme kopici fabrik. Ale to taky asi není nic, co by nás nějak rozsekalo, ty můžeme dělat v klidu přes noc. A za úsvitu bych vyrazil do nového prostředí, se zase číhnu, jak to tam vypadá, počkej, tak, kolik máme tady provazu, už asi dost, ale jsou, no 4 to teda. Run, to teda není moc, já se najím, protože plechovek mám habakuk. Vyložím tady ty poklady, nezbytný. Žití a nežití, tak i ty plaňky, i ty provazy a uděláme zase fabrik. Kolik mám? 6-7 a jich potřebuju, no hrozně moc jich potřebuju. Nic, jdu si lehnout, protože z noci udělá spoustu provazů. Já se najmu, aby mě nezbudil hlad, to bych opravdu nerad. Žízeň by mě taky nemusela probudit, tak jdeme si lehnout. Na jeden jsme, takže krásně takhle za úsvitu. 11 hodin by mělo stačit úplně bohatě, dneska jsem, jak říkám, spal celý dopoledne, takže by se mi ta energie měla víceméně doplnit dobře nahoru. Takže já doufám, že se to podaří. Sejfnu si to, aby se neřeklo, krásný den. Mohl by sem přijat nějaké ty bouřkové počasí a nějaké takové ty mračná takové ty věci, aby to bylo víceméně hektické, nevadí. Podíváme se na tohle, to mě zajímá. O, 26 provazů, to je nice, tady už by měl být hotový fabrik. Fabrik, ten tady uděláme ještě kolik, 1, 2, 3, 4, 5, klidně, teď jako to se nestratí, ještě potřebuju dva, aby jsme se postavili tohlensto. No, to je dobrý zjištění, udělám já ještě dvě podlahy, ale udělám určitě jednu podlahu, a co mi na to chybí, víceméně jenom plaňky, a těch nemám tady někde dost, 4, no těch rovno mám fakt málo plaňek, no to nevadí, tady jsem si postavil ještě jednu, tady to si taky jenom k sobě, jestli to ještě někde než odjedu, rozestavíme, počkej, tady, tak. Tohle jsem říkal, že bych úplně v pohodě dal semhle. Nic proti ničemu, a tohle z toho. Přesně. Tak, a tady mě to taky doufám nechá. Jop, takhle se mi to líbí. Tady nemůžu projít teď, proč, z jakého důvodu? No, tady nahoře bych si to vystavil, pokud mě to nechá. Tady máme místečka dost, takže bych si to troufnul dát klidně semhle, tam kolem toho nějaký zábradlíčko. Ono to půjde. Tak, tady to dělá furt ten papír, ale 12, ježiš, to je až kam. Já stojím k sobě, vytvoříme teda tady tu věc, ještě v Envilu, to mě jako hodně zajímá, co nám tohle z toho poskytne. Budem to muset teda postavit, předpokládám, někam nahoru, nějaký kluzák, nebo co to je. Oh my god, to vůbec píše. Materiál, že to zase dělá nějaký, no wow, to. To je dobrá věc, ale jaký materiál, to jsem se teda ještě, kam jdeš, to jsem se ještě teda nedozvěděl, Lukáš, kam to postavíš, semhle, tak já to plejsnu semhle, nevím teda, jestli to dát vyloženě, ale prdlačku, teda třeba takhle, co umíš, mil, no a co ten dělá jako mil, Lukáš, jako co to vypadá, co by to tak mohlo dělat logicky, no to něco, to bude nějaký jídlo, člověče, nebo něco na jídlo, nějakým, zajímavé, tohle je vyloženě opravdu zajímavá věc, ale absolutně nevím k čemu zatím, ale dobrý, třeba na to přijdeme, nic proti ničemu, uvidíme, tak tohle máme, střecha je pořešena. Já se ještě pak podívám, na co konkrétně všechno by ten mil se mohl jako využívat.
A pak mě zajímá truhla teda, a tady ty výrobní prostředky jsou poslední teda. Jo, stone, ještě tady to bych vlastně mohl udělat, ulala, já nemám dva stony, nekecejte mi do toho, že nemáme dva stony. Takže tohle je takový opravdu speciální kraftící díl. Teď dneska si vykraftíme vlastně už všechno, co potřebujeme a nepotřebujeme. Stony, takže teď bych mohl i tu poslední věc. To nevím teda vůbec k čemu je. Destiléry. Nějaká destilérka. Aha, to je jenom jako vyloženě nějaký inventorní Use, aha. Ferment, já to vůbec nevím. To je jako když se mi něco, nebo jak, netuším, ještě se podívám. Tak, ale podstatný je, že jsme chtěli vyrazit, to udělám zcela stoprocentně. Ale základnu už máme hezkou za těch pár dní, bych se tady i na Bermudě trošku, já jakože se bojím vody. Tak tady to už tu mít, tak bych jakž tak ještě no, byl bych zoufalej, ale jako už by se aspoň dalo říct, že něco. No, fuj, jdeme, není čas ztrácet čas, kompas máme, označený výpoint máme, výborně, není co řešit, praskáme. Směr, let's do it, výpoint, směr tam. Klej zatím nepotřebuju na nic, nepotřebujeme v podstatě nic. Máš je to tady teda jak blázen furt, ale chtěl bych nějaký to železo ještě najít a no to je v podstatě vlastně úkol týhle s tím se, plus to tam ještě proskoumat. Ty otazníky mě ještě taky vlastně jsme říkali, že nás zajímají, ne? Počkej, když už tu jsme. Ty otazníky, jo, to ukazuje vlastně ten monolit, ten jsme si ukázali poslední. Fuj, já jsem se ten žralok je odporný, ještě jak tam čeká, co tam dělá. Fuj, já se bojím. Ale co ukazuje tady ten otazník? Počkej, cože? Kam šel? Pak jsou tu ty lodi, ještě Bounty Queen, jasný, rozumím, monolit. Hele, proč tu není teď ten otazník? VTF, a co je tohle? Raft, jasný. A máme ten otazník na tom raftu. Tak já už tomu nerozumím, počkej. To jako s tou plachtou, ne? Kde mám plachtu, ne? Jasný, jsem si z ní vyrobil raft, to byla jako dobrá pecka. Ještě, že vás mám občas, protože občas mi to zapálí opravdu přísně. Prý, kde mám raft? Teda, kde mám plachtu? Dobře já. A, že jsem si to nevyložil, já jsem určitě takový hňup. Ne, vyložil, dobře já. Dobře, já přemýšlím. Tady se pojďme na tohle biomu. Škoda, že říkám, no, že nejde ještě cestovat ještě do těch ostatních, ale tak tady bude ještě věcí spoustu. A tam se chystám ten na ten dynamit, ale potřebuju ten black ještě spoustu nevím věcí, jak vyrobit, takže ještě nemáme vyhráno, ještě určitě je co dělat a potřebujeme vyrobit spoustu věcí. Tady by se někde měl načít ten výpoint, tak já počkám, až se k němu dostaneme, protože jsem ho dal přímo na ten kraj toho ostrova, to znamená, že bychom ho měli přejet každou chvilkou a já se pak vydám tím samým směrem, ale úplně nic furt, jo. Káž zkouknu situaci. Nic, ani ten kraken tu ještě není. S tím krakenem teda díky, jako no, to ještě jednou musím říct, že to je opravdu dáreček teda. A já si myslím, že už se blížíme, a že to půjde. Ještě nic jo, furt nic jo. Nevěřím, to musí tady být, to nebylo tak daleko. To se to nezdá, tamhle je dobrý, že mi furt kouká ten klej. Furt nic jo. A Bermuda je zákeřná. Je to daleko no, cestovat na ten ostrov, co si budeme povídat. No, tak tady byste někde měl jakoby načíst, ne? Bych to měl poznat na nějakým záseku nebo na nějakým cuku. Případně. Ale teď mi dropli o 2 FPS, takže já jdu dolů. No jo. No jo. Dobrý, takže já když tu nechám ten raft. Co si myslím, že by pro mě neměl být jaký problém, tak se stačí jenom otočit. V podstatě. A měl bych mít jakoby vyhráno. A když tam nechám ten výpoint, no tak já půjdu takhle, já půjdu po svých.
Takže já si nemyslím, že by tenhle ten bio měl být tak velký, ale potřeboval bych teda, jak říkám, najít úplně jiný materiál, než jsme doposud byli zvyklí, no. Mimo jiné si odmít zase samozřejmě železo. Tím rozhodně nepohrdnu. A prozkoumat to tady teda trošku víc, no. Ale jak říkám, hlavně harvestnu věci, které harvestnu potřebuju. Plasty dobrý, máme spoustu místa v tom, ne, v té skříni. A navíc jsou tu sídy pod tím. Navíc teda, jak jsou ty sídy, tak by tu měl být ještě nějaký prostor pro zahradničení a tak. Což bych taky se chtěl podívat. Tam jsou ty kontajnery, ty mě nějaký baví, protože v kontajneru je to, že jo. Tam potřebuje na to ten dynamit, aby jsme se tam dostali a tam by mohly být tuze zajímavé věci. Ale myslím si, že v tomhle biomu jsem nepotkal žraloka. Což nevím, jestli je dobré nebo úplně špatné, ale... Tak já to potřebuju žraloka, dynamit, ale to se mi tam neobjevilo, takže asi ne. Hlídám kyslík. To je tady nic, nic, všechno hlídám. Tam jsou ty Mariánský příkop a lázně. Ale tam je ten sulfur, jenom tam je ten sulfur. Uvidíme a raft. Raft je vidět. Počkej, co je tady? Já to musím celý důkladně prozkoumat dneska a zmapovat tady ten terén, protože... Ale tady je nějaký klej nebo něco takového, takže tady to je v pohodě, ale klej není zrovna to, co bych teď chtěl. Ukaž klej, no. Jako dobrý, klej dobrý, ale není to úplně taková ta věc, kterou, i když možná ten klej, když rozpustíme, no, možná on ten klej ještě nebude úplně tak marný, ono to chce vyzkoušet, ono to chce spoustu věcí mít, aby se to pak vyzkoušelo, co dělá, protože tam je ještě jako, tam jsou ještě věci, které musíme pořešit určitě. Jsem z toho trošku furt ještě jelen, mám tam spousta věcí, ten mil mi něco říká anglicky, ale teď si teda absolutně nemůžu vybavit, co je myšleno tím mil. Já vím, to je jako mlín, nebo mlín to není, ale je to něco s jídlem společného, ale já si teď prostě nebudu to googlit ani stříhat kvůli tomu, prostě to nevím, ale určitě to zjistím hned, jakmile dohraju tady ten video. Každopádně to určitě do příště vyzkouším, co bych tam tak jako do toho narval, teď si tady jenom harvestnu ještě to spoustu scrap metalu. Donesu to do té lodě, když jako scrap metal je věc, kterou teoreticky vůbec nepotřebujeme, jo. Nebo takhle nepotřebujeme, všechno potřebujeme, ale scrap metalu máme habakuk doma, čili ten šnorchl mě úplně bezvadný, jo. S těma ploutvema to vůbec nemá chybu. Tady, já potřebuji do raftu, vyklidit si to tam. No, poté najít cestu zpátky a... Když ten raft je hrozně daleko, ne. Celkově, jak by člověk měl jistotu, že je vůbec tím směrem daný, že jo. Že neodplul kousek, protože se orientuju podle toho, ale ukotvenýho nemám nic, takže... Cestování takhle na prd, ale je to jediná věc, kterou tu mám a přetížený opravdu plavat nemůžu. A tak můžu tady ještě zkoumat ty věci, já jsem takhle přepravoval, já jsem to vlastně obešel jakoby obloukem, teď jedu přímo raftem. No minimálně nesmím zapomenout na železo, když už bych si nic odsaď neodnes, tak železo je věc, kterou potřebujeme zcela 100%. My jsme se z Bermudy trošku pohli pryč. Protože tady to ten výpoint, no ono to možná čověče, já nevím, no. Já se úplně bojím, když někde je ten výpoint, jestli ono mi to ten raft fakt nedává, nehybe to s ním úplně nikam jinam. Že tak se tady ztratíme v Bermudě, a mě to úplně jasný, nebudu schopný z ostrova na ostrov se dostat. Ne, dobrý je to, když pojedu zpátky, jasný. Dobrý je to, ale už trošku se přiznám, že už jsem měl strach. Klej teda tady, tohle já se napiju, tohle se najíme. Plasty si tu taky necháme. Sídy taky. Tak, já můžu se vyrazit teda, směrem. Ještě dám limču. Tak, pokouknem, co je tady. Potřebuji hlavně to železo a ještě najít, no ale to je tohle. Což to je železo. Kameny. Železo jako jo, což to já neříkám, to je věc, kterou určitě chceme a potřebujeme ještě, ale rád bych našel ten gunpowder a tady ty věci. Člověče, a to by mělo být někde u těch koulí, ne? Jakoby dělovej, vlastně u těch lodí, logicky. Tam něco bude, protože já vím, že jsem v těch upoutávkách a v těch trailerech na Bermudu vždycky viděl něco dělat s tím dělem prostě, takže tam... Wow, to úplně zmizlo se super lek.
Takže nevěřím, že by to bylo. Stony fakt nechci, jde mi vyloženě o to železo jenom. A jak tak na to koukám, tak budu se zase craftu, ale to je naštěstí teď blízko, takže to ještě jednou klidně udělám, ale ještě kousek a budu absolutně přetížen. No lidi, jo, už jdu. Ale toho kleje je tady mocně. A toho železa taky v těch tunelech. Chtěl bych teda pozor na ty koule, teď kdyby tady nad mnou byla, tak jsem byl jasný. To je raftý kousek, železo je tady masakrálně. No ale co dál? Co dál lidi zlatý, železo není všechno, železo není všechno, nejen železem je člověk živ. Nejen železem je člověk živ. Já na to juknu, ale jak říkám, vůbec teda z toho jako nejsem nějakým způsobem odvařen. Železo, napí se, protože jsi úplně hladný, já to na tobě vidím. Tak a běž tam zpátky, Borče. Běž tam zpátky, protože tam jsou ještě ty lodě, ty vraky, tam jsou ty trůly. Já teda nebudu se zatěžovat těma planíkama. Protože to mě zbytečně akorát zatěžuje a je to ve výsledku úplně k ničemu. Ale tady, ještě se podíváme do toho tunelu, to mě docela zajímalo. Možná naberem ten klej, protože to je takový zboží, který víceméně, když bychom pak... A hlavně potřebuju, abych to vyzkoušel, no, potom všechno, až přijedeme. Jak to funguje a nefunguje. OK. Výborně. Už zase jsem slyšel tu... No jasný, no, až oni sem přidají nějakou krakatici nebo něco, tak s tím končím, protože tohle vůbec jako... Tohle nemám zapotřebí. Takovýhle zvuk teda slyšet, tak... To železo je hrozně těžký, no, tak co mám dělat, jo? Jsem zbytečně naložený, tohle třeba vůbec nepotřebuju. Styky jaky ne, šok pryč. A moc vůbec jsem si nepomohl. Kyslíku už moc nemám, takže hore! Pozor na ty kule. Ten dynamit bychom si ještě měli vyrobit už jenom kvůli zachování toho a prozkoumání toho kontejneru, to by určitě chtělo. Kde je ten raft? Ještě že je ten raft docela blízko. Takže teď budeme mít teda zásobu železa víceméně všeho. Na tenhle ten biom jezdím celkem nerad, protože se tady bojím neznáma, ale uvidíme, jak to všechno bude, jak se to tady bude ještě vyvíjet ta hra celkově. Jak říkám, no je to Early Access, všechno ještě spousta věcí tady bude přidaná, spousta věcí bude prostě ubraná, tak to je. Byť Bermuda už je v podstatě v této fázi hry už rok a půl skoro, takže ne, že by na to vývojáři vyloženě prděli, ale ta hra opravdu má slowly tempo, ještě slowly jako můj PC asi tak přibližně. Tak, ty brďo, 36, já si myslím, že uděláme ještě poslední otočku, já tu asi budu možná i spát v tomhle s tom biomu dneska. Možná to vemu teď tak na druhou stranu. Jestli něco najdeme, něco, cokoliv, co by mi... No určitě pozor na ty kule. Protože na tohle já nemám kule, abych tady mezi těma kulema proplouvával. Tady jo, tady vidím jednu, ty se teda neobojím, ale pro jednu, dobře já. Tady vidím dvě. Takzvané podvodní miny. A když ty ložiska těch želez. Sakra práce. Ještě opravdu jenom trošku, když je to vlastně jediný, pro co sem chodím. A ten sulfur bych si mohl ještě nabrat, bych náhodou. A to jsou zatím jediný dvě věci, no, takže neobjevil jsem dneska takový progres, jako jsme měli v posledním díle. To byl úplně hurá díl, protože tam na co jsem sáhnul, to se mi povedlo. Já se tady bojím mít úplně, abych se jako nespálil, jo, ale... Tak když je tady ten sulfur... Co? Nemyslím si, že je úplně dobrý do té páry totiž. Jako nevím, teda v reálu bych asi do toho moc nešel teda, no. Zase je dobrý, že tady asi nebude fauna a flora zdivočela. Super. Praskáme nahoru, já si myslím, že by to mohlo stačit.
Minimálně teda co se těžení týče. Teď já nevím, no, co bychom tady mohli vyloženě najít. Něco zajímavého. Já když dám kompas, tak se mi tu neobjevuje jakoby nic. Žádný otazníček, nic, za čím bychom se mohli podívat. Vzhledem tomu, že už se bude stmívat, tak já se budu muset vrátit domů. A vzhledem tomu, že už se na díl čas naplnil zase a nachýlil, tak to budu muset ukončit, dokud to zase krásně akorát to. Každopádně ale rozhodně děkuju za podporu u Bermudy, nebudeme ještě končit. Uděláme ještě určitě nějaký poslední díl 100%, kde to nějak tak kulantně uzavřeme. A pak až teda rozjedou tu alfu nebo betu, nebo jak oni to nazvali, ten další update, tak rozhodně v tom budeme pokračovat. Nevím, jestli nás teda pustí od tohle sejfu, nebo budeme muset rozjet znovu sérii, ale to si myslím, že určitě nebude nikdo proti. Takže jo, takže díky, určitě nezapomeňte dát palec, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát odběr, pokud ještě nemáte. A co můžete dát? Nic, díky za váš čas, mějte se krásně a ahoj.